Jo. Thank you.
na Starec. Voda už začala. Voda asi nějaký 10. Čekáme na cestřiny. Takže holky ze Stareci dokončili svůj pokus časem 18.00. Krásný košík. Vola 7.90. Snadina krásné sestřiky a svůj pokus dokončila s časem 16.40. Myslím, že rekord tratě padne. Takže asi jsem to zakřiknul. Máme tady první neklasifikované družstvo Metylovice M a po nich si základnu můžou připravovat ženy ze závady a košatka. Nádherný košík, nádherný košík. Jak je u košatky zvykat? Stačí se nám ukázat svůj mund. Trošku malé problémy na salici. A závada v akci, krásný košík. A voda jede. Na Jelenice jedou. Nádherný košík. Voda 7.60. Krásný čas. Záleží všechno na... Musím se na kluci zbytovat. Takže tady máme
druhé neklasifikované družstvo dnes. Takže lesní Albertice dokončili s časem 8. Takže stará les, nádherné provedení, základna. No a jedou na večer tratě. Takže rekord na to opět nepadnul, stará věc. No, je to krásné, myslím, že udělali jsme práci dobře, pracovali rekord. Vytvořil zatím traťový rekord ve Vyškovicích s časem. Krásný košík. Tohle krásný košík. Čekáme krásný, krásný čas. No opět tradičně, nádherný košík. Takže pocvalí, kdo to je. Že Prchalov běží na 14. Zatím to vypadá úplně krásně. Záleží. Takže ženy jsme vstavili.
Takže máme tady další neklasifikované družstvo. Je to tentokrát jisté dík. Opět nějaký problém na košení. Yeah.
krásný košík. Čili jste zatím pěkně vytází. Thank you.
Takže tady máme další neklasifikované družstvo z Bosklíčovic. Podařilo se pravit pro zatvou soudnici.